Já jsem tam velmi spokojený. Máme tam vlastně výborný materiální zajištění, hlavní závody a i potom nějaké práce jsem velmi spokojený. Jaké je třeba atmosféra teďka v manšaftu? Tam se taky černě říká, že všichni jsou takový jako třeba snad sedí do tak víceméně tady v tom národňáku jsou všechno kluci, se kterými se znám 5 let a víc, takže se známe dlouhodobě, prožíváme spolu veškerý závody, někdy závodíme proti sobě a tady vlastně to je o tom, aby je takový trošku těžký v tom, aby se ty lidi jako semkli a dokázali spolupracovat, to si myslím, že se nám dneska povedlo. Všichni udělali to, co měli a vlastně pak jsem měl takový půl, že tam více nemáme skákat, přišlo to na mě a já jsem toho vymártil aspoň to 3 místa. Co zítra? Jak vypadá se na Pradě? To se těší? Zítra to bude na férovku. Samozřejmě asi bych byl tomu samozřejmě trošku jsem nechal jsem trošku víc sil dneska v té etapě, než tomu většině najdí u balíků, ale není to nic strašného, takže si myslím, že zítra prostě bude o vrcholcích schopnostech. Samozřejmě tam vlastně dole, jak ten kopy začíná, tak ta cesta je úzká rozlítá, takže bude důležitá pozice. Jakmile tam člověk najde se zadu, tak se pak těžko dojíždí dopředu, takže je určitě důležitá pozice a pak to prostě vydržet. No. Jaký máte cíle ještě pak do zbytku sezóny? Prostě bylo 23 takových, myslím, tady hlavní cíle. Já jsem těch prvků ještě budu mít hodně, já sám přesně vím, jaký bude týmový program. Jaký bude náš týmový program po mistráku republiky, nějaký náznaky jsem slyšel, ale zatím o tom nemůžu mluvit. Bylo by to docela velký, ale teďka vlastně za 10 dní okolo Slovenska, pak jdou na evropské hry, do Baku a pak je mistrovství republiky. Vy jste z favoritů šel do toho Cycling Academy a předtím jste dodák do Skutku? Já jsem dodák z Lančkova. Takže jak Michal Šlédl? Michal Šlédl bydlel 200 metrů ode mě Tichnou Čarou. Takže spolu jste začali? Se malinko znám. Malinkou vůbec znám. Díky, jak se teda daří. Děkuji.